Random se jde rozloučit s turnajem European Masters, aspoň pro tohle jaro, aspoň pro tenhle ročník. Bude to proti Atletě, Bizoni jsou favority, to ta jediná výhra, kterou si zvládli urvat, ale já očekávám nějakou srandu. Jako, kdyby mě něco mělo zklamat, tak to nejsou nějaký herní výkony. Ale kdyby Atleta a Bizoni, který celou sezónu hrajou crazy picky, tak tady vzali Jarvan, Volibear, LeBlanc a hry Jaysnar. A jako, to by byla nuda. Já doufám, že se týmy třeba i dohodnou, že Joši, pojďme si to užít, že si prostě takhle napíču, že ale bude to zábava, půjdeme pro nějaký víc crazy picky. Já bych to rád viděl a samozřejmě nejenom, že týmům nejde pro sebe o nic, tak oni vlastně nemůžou ovlivnit ani jakoukoliv jinou situaci, což je za mě ta situace v draftu, kde ty prostě můžeš jít pro něco crazy, klidně, protože často se říká, když už nebudeš o svůj postup, takže jako to můžeš uvolnit, ale hlavní je, že tenhle zápas nemá jakýkoliv implikace, ani pro zbytek tabulky, ani by se vlastně nehrál. Protože když skončíš třetí lomeno čtvrtý, tak třeba to nechceš jako riskovat. Byl by tiebreaker? Nebyl, tam myslím, že není tiebreaker, tam je nějak na ten game time. Jo, takže to nějak, jo, aha, ok. Takže to by bylo na game time, tak jo, možná nějaký drobný price poolu. Zatím vypadá docela standardně, což nás oba tak trošku mrzí, ale hold tak později v tom draftu. Ještě draft nám neskončil, to jsou jenom první dva picky, Viego, Zin Zao, nic novýho, Jinx, Loknuta. Pro Atleta eSport samozřejmě, co by zoni? I Verne Open. Včera bylo krásný datum, takže to si myslím, že je čas na to loknout, dubínka. Okay. Jak jsi trávil včerejší večer, Tome? Včera byl doma. Okay. A nedělal jsem nic extra, no. Takže jsem včera měl nudnej den. Tak to já jsem doma nebyl. Ale Havr Hazerata, kterýho bych klidně očekával pro Gubiho, je to jeden z těch čempionů, kterýho bez něj ukazovali. A je to tam, takže něco netradičního. Byla to odpověď do Jinx od Gubiho. Dáváš outrange, můžeš hrát hodně přes linku a vzhledem tomu, že chceš poukovat, tak Atletě nezbývá nic jiného než jít in, ale na to už tam máš toho Zena, aby třeba rozdělil ten teamfight a ochránil Gubio, takže jeden speciální pick tady máme, já jsem se na Zerata hodně těšil a čekal jsem upřímně, že to bude pick, který budeme vídat častěji a teď si nejsem jistý, ale už mi vycházel v jednom jako researchi před jedním turnajem, nebo před jednou ligou. A teď si nejsem jistý, jestli to bylo před jarem, a nebo dokonce před světovým šampionátem, kdy jsem Zerata očekával, že se bude hrát trošku častěji, ale tenhle čempion nám tolikrát nepřišel až od Bizonu a jsem rád, že ho uvidíme, protože pokud se bavíme o tom, co je podceňovaný pick a jestli můžeš hrát nějaký APčko na botu, tak si myslím, že Zerata je zhruba hratelný. I na metu může jít. Hranom to hrál, myslím, jednou v španělské lize. Samozřejmě on to hrál hodně věcí, ale pořád je to flex pick pro Bizony, což je samozřejmě velká síla těch kreativních picků a souhlasím s tím, že Zerat si zaslouží určitě to v místo v metě, protože je málo který šampion, který dorovná ten range a Zerat není jenom jakoby mage, ale je to ten artillery mage, podobně jako nějaký Ziggs nebo jako velkost, za mě taky velkost, hodně podceňovaný pick, nebo třeba i Zak proti těm volním karíčkům. To jsou takový tři šampiony, který bych osobně rád viděl. Zerat se aspoň s Ziggsem můžou trošku bránit. Je to těžký, ale Ziggs hodí Ečko, má W případně a ten range je fakt velký. A Zerat má jeden stun a taky má ten range obrovský. Zatímco velkost u toho je to těžší, je strašně náchylný na jakýkoliv gank a musí si ještě no to víc hlídat pozice a hledat dobrý účko. Takže za mě velkost je asi taky v těchto čempionech jako relevantní, ale se těší, těch slabých určitě stránek má o hodně víc, jo. Takže proto si myslím, že ho tolik nevídáme. Oproti Zeratovi si myslím, že jako využít správně Lokose, tak jo, geometrie toho Qčka. Vlastně Zerat je jediný šampion v celém LoLku, který má jenom skillshoty. To je taky dobrý fun fact. Ok. Není žádný další šampion, který má jenom skillshoty, takže tohle je opravdu jako skill champ, kde prostě se ukáže, jestli to máš dobře jako skorigovaný mířidla. Tady už na to začalo nabírat. Nevím, jestli na té zábavnosti úplně, co jsme chtěli vidět, protože je to trendavé Rachoga, což nejsou jako čampuje, co říkáš, to bude bomba, to bude zábava, ale může to být velice silný samozřejmě v rukou Bizonu, kdy zase si nejsme úplně jistí, co kam bude směřovat, trendamer na bot, Cho'Gath na top, to bych řekl, že by bylo to očekávaný, nevím, jestli třeba Cho'Gath může fungovat do Ahry, nějak, jako meča, protože máš Silent, no to může být potenciálně nepříjemný pro tu Ahry, ale asi na topu je Sion, ok, takže asi očekávaně, to máme zatím rozhozený triník na mid, Cho'Gath na topu a Gubi teda na Zeratovi, takže co nám tady by z oni nakonec poskládali? Atleta mě zklamala. Ne, mě taky. Jako,
Ne, jako čekal jsem tam nějaký ten trochu toho koření. Tyjo, jako trochu poslední to tam... hra Splitu a ty budeš mít Cho'Gath Sion matchup. No to je bomba. To je bomba. To je paráda. Ne, jako la... Nic lepšího, podle mě jsi jako to plane raně nemohl přát, ne Tome? A byl to, ne, jako... To, budeme sledovat, doufám, že nám kamera bude jezdit hodně na to plane a že tam budeme trávit minimálně 50%. Já bych si dal jenom pro view, jako z to plane. Určitě. No, jako minimálně, jak to aspoň na boku, ten Sion Cho'Gath matchup a vždycky můžeme zhodnotit, jak to dopadlo. Ještě dávám ale atleti jednu naději a to je Letality Inting Sion s Hellbreakerem, který bere věže. OK, Baus. Jo. Mr. Baus FFS. A potom ta hra vyústí v to, že na jedné straně běží Tryndamere, má zaplou ultimátku, mlátí do věží a na druhé straně je to prostě ten okay. Letality Sion. Nějaký base race, dejte mě to netka, to já bych si užil. Nějaký takový šílený split push scénáře. Jak moc je to pravděpodobný, asi moc ne. Já nevím, třeba je to Planer Atlety jako velký fanoušek Bause, sleduje teďka jeho jako streamy z Koreji, jak tam hraje Siona a solequiluje i světoznámý hráče. Teďka se mu teda zase moc nedaří, teďka Baus šel na trochu lustrík, já to jako vášnivě sleduju, já jsem vášnivý fanoušek Bausovýho Ryanu v Koreji. A je to fun. Dokonce tam byly i klipy třeba do NB'ho, tvýho oblíbeného hráče, který úplně na streamu si stěžoval, že dostal zase do týmu intícího Siona, že on to zase pokazí. Takže tam vzniká na jednu stranu i drama, protože ten playstyle Bause je hodně polarizující a jako jedna strana ho zbožňuje a druhá říká, že on to trolí a on i ten jeho playstyle na Koreu je dost atypický, protože on nehraje moc na linku, že jo, zatímco každý Korejec hraje na linku a když ta hra v 10. minutě není vyhraná, tak dávají FF, když prohrává jenom o pár killů. Takže, ale to jsme zabrusili, nebo já jsem zabrusil trošku jinam, ale doporučuji sledovat. Do tvých oblíbených streamerů. Já jsem teďka začal hodně sledovat třeba Kejdra a viděl jsem jeho vlastně run na to play. Ne, to je úžasná věc. Dostal proti sobě Volibera. Měl 0-4 a Volibero furt one-shotoval, já jsem říkal, ten je neschopný. Potom jsem přišel zahrát solo queue, dostal jsem to plane, autofill, byl proti mně Voliber, umřel jsem nějakým random důvodu, jsem dostal one-shot na druhém levelu a stalo se mi úplně to stejný. Takže já zase jako jsem teďka v chrámu anti-Voliber topařů a asi každý si najde z nějakých těch streamů nebo ikonických momentů od těch pro playerů svoje a pak to dokáže vidět i v tom svém solo. Ne, jako Kedrelův top lane maraton taky doporučuji, protože pokud jste třeba topaři jako já a chcete se tak trošku uklidnit, tak dívat se prostě na stream Kedrela, jak to absolutně ztrácí. Během toho, co hraje top lane, vydává tam opičí zvuky a různý další záhadné věci, dostává divenuto ještě předtím, než dojdou minoni na linku, tak to je krásná věc a to je život top lanera. A i proto já mám rád top lane. To je prostě, já prostě rád trpím na talence, to je něco unikátního, že jo. A tam jako buď top lane nesnažíš, nebo ji zbožňuješ a já ty věci, které na té top lane se nemám rád, tak jsem se naučil na ní zbožňovat. Prostě top lane je to takový chrám můj, no. Já se musí vlastně stát hráčem, který se fakt nemá rád, proto abys mohl být topař. Jo, víceméně, jo. Ne, top lane je v tom hodně specifická, takže já jsem se naučil top lane mít velice rád. Já jsem se naučil mít rád třeba jungle, protože potom už nemůžu psát jungle div, ale jenom bot div. No, tak vždycky je to jungle div, ale takže to si pamatuju. Proto vyhrávám. To je ten důvod. Ale pomalu, ale jistě půjdeme do hry. Už Atleta i Bizoni hrají na samotném Sriftu. Jsme v té první minutce. A tady tohle je nějaká ta kreativita, která ale za mě dává smysl, protože Bizoni už Zerat hrávali do Jinx, hrávali ho na botlane, Tryndamere na midu se pořádá hrát, je to velmi silný čempion a Cho'Gath na toplane je prostě takový ten tradiční tank, který ale funguje přes ty silence. Tady vidíme, že přeci jenom trošku té srandy, tak nám tady hráči doručí, jo. Aspoň ten handshake na midlane a tancovačka s randomem. Tak to je něco, co nám se rozhodně líbí. No ale k těm samotným pikům vypadá to, že Gabo s tím začne se shieldem a nepůjde po nějaký agresivní level 1 třeba pro enemy campy do jungle. No, hraje grasp, takže asi žádný tato Sion, bude to typický Tong Sion, jako jsme zvyklí z toho kompetitivu. Dokonce i jedna z věcí, co bych takhle vyzdvihnul, co se týká těch run a těch setupů nákupů, takže Guby. Zaprvé začal Sapphire Crystalem, což mu samozřejmě urychlí jeho první nákup, třeba na ten Lost Chapter. A za druhé má i First Strike. Podle mě i secondary bude hrát, nebo takhle, on už samozřejmě Inspiration jeho primární strom, takže tam bude mít třeba Futures Market a klidně i tu botu navíc. Což znamená,
velký potenciální kešeny na to Zerata. Ten Zerat bude mít hrozně akcelerovaný ten build, díky tomu, že začal komponentem, ne nějakým tím běžným starting jako Doran itemem, a díky tomu, že ještě bude mít nějaký goldy z First Strike a ten Futures Market a třeba i tu Votu, což a se mě líbí. A může portit na link. Za mě jsem bezký setup a má ještě teleport. Takže tohle je něco, kolem čeho bude hodně nepříjemný hrát a že ten Zerat si prostě pro ty itemy dojde velice rychle. Já bych chtěl vidět třeba i nějakýho APčo Gata trošku, klidně s Rocket Buildem, vzhledem k tomu, že je tam hodně hrdinů, kteří musí jít blíž k tobě, Everfrost. Jako je třeba ten Seven nebo Everfrost, přesně tak, ale jako Everfrost je spíš takovej pořád trochu defenzivnější, jo, ten Rocket Build, cool. Jo, jako takovej, že prostě jdeš in a můžeš. Už trochu do té zábavy. Něco, ano, tak já bych se nezlobil, ale má grasp, takže asi máme jasno, jak to bude vypadat. Třeba to hraješ pro Lenku, aby ses nastakoval nějaký ty životy, že jo? A jak to, jako cením ten optimismus, co ještě máš, ale se obávám, že tady vlastně budou dva tanci na to. Už já máme smůlu, víc zabavy bude třeba na tom medu, a nebo na botline, kde teda ty první levely nemývají ti mageové až tak silný, to většinou přichází třeba až s tím prvním nákupem, nebo až máš pár bodů v těch spelech, protože v té early game prostě Jinx tě přepušuje často s těma raketama a čistě na ty trady, navíc poškození Kal dokonce nákup. Pro Enze, což se mi poměrně i líbí, a ono proti mageům máš většinou největší problém, že oni tě prostě přepoukují, že tě takhle přesustejní, že Gubi bude spamovat spely na dálku, Enze nebude mít tak tady jít naspátek. Tady Prospect vyzval vlnu, no, skurčil docela líp, ale je to Leona, jako, ono to nezajímá, level 3 podvěješ, má za prý W. Jseš v klíčku, ale pozor teďka na MX Dragona, protože ten by mohl potrestovat Bizony, zatímco pushují tu. Ta vlna je obrovská, tady je Altotriber. Tohle je dobrý pro Bizony. Tady si myslím, že tohle by měli i zvládnout. Já nevím, jestli ten Xin Zhao je spatřený, ale ta vlna je fakt velká. Tohle by Bizony klidně mohli, nechci říct, že zvládnout ve dvou, ale ve třech určitě jo. Prospect se ještě hodně vytahuje, ale Altotriber už odportil Viego, teď běží na midlane, takže tady atleta trošku pohrozila. Hlavně tím, že bys ani nevěděli, jestli tam MX Dragon stále je. Ale nebo tu teď přijde recall Gubi, asi naportí zpátky na linku, aby udržel to prájo a s Lost Chapterem nejspíš, nebo bude pro kapku, uvidíme, co se tam Gubi nakoupí. Očekal si Lost Chapter, nevím, jestli Zerat byl nutně potřebují tu kapku. Takže já si myslím, že to bude, jo, jako Ludens, to že to bude docela asi klasika, jasný. A to je ten velký nákup, že jo? Najednou ty jdeš na linku s Lost Chapterem a ponecháš si i teleport. Okay. Zatímco Enz má jenom Kal, že? Takže teďka Enz bude potřeba najít nějaký pak reset, aby dorovnal. Ten nákup random, ten dělá velice zábavnou Trinamer věc, což je, že má Doran's Shield, perma pushuje vlny, mačká Kvéčko na sustain a Zonix nemá jak to přetradit. Zonix nemá jak to Trinamera vyhnat z linky, protože Ahri prostě nemá toho damage dost. Takže random prostě jenom AFkuje, perma pushuje a takhle tvoří prájo pro svůj tým, což je nepříjemný. Takhle hrát proti Trinamerovi. MX Dragon tady facecheckne enemy support jungle dvojku a dostane jíkáčko. First blood, seberá Albertriber, krásná práce. To, že tady bude Oscure, rozhodně MX Dragon nečekal. A výborný roam a výborně tady kluci z Bizonu počkali. Tohle byl velmi kreativní first blood. No a teď je ten puffing do botu, na top lane Maven bere akce. Pláty. To je akce mezi tanky. A buduje se docela velkou výhodu, no, s tím Cho'Gathem, takže to rozhodně je možná víc, než jsme mohli očekávat. Oscure teď se vrací z toho roamu, možná o to bude stát flash, ale Oscure by tady měl přežít. Flashuje tady a Enz s Prospectem pokračují dál. Co ty Helbary? Oscure tady dá sidestep a oni to můžou baitit na Zenza. Albertriber se teď připojuje ke svému týmu. Výborný stun, Prospect nezvládá utíct do bezpečí. Je tady MX Dragon, ale je to 3v2, kterou by z nich chtějí potočit. Bacha, ale na ten první position. A ten MX Dragon získává, takže jeden za jednoho. No, by z nich to možná trošku přesítili. A škoda, že Prospect třeba neflashoval dřív, aby respektoval ten damage. Pak už ho ten flash ani nemohl jak zachránit. Takže, ale konec samozřejmě MX Dragon přiběhl, takže kill za kill, dobrý. A to ta eSport to nějak dorovnala a samozřejmě MX Dragon ještě zůstal na té mapě poblíž toho Drakea a rovnou si ho získá. Trady na toplence pokračují, ale Mervan to zkouší, jako ten Feast dává hodně poškození. Gabo si musí dát trochu pozor, tohle může být ulti. I forcenutej flash, pokud Mervan trefí svoje dvojitý Včko a Gabo se tady hraje Gabo docela s ohněm, to, co ten Feast. To byl jeden auto, chyběl, tak jeden auto nemá, na ten A. Jo, tak my jsme se tady natknuli a on ten Feast nemá, ne? Tak stává se, ale my to prostě hledáme ten play na to play, my chceme tu akce mezi tanky a málem jsme ji dostali, ale nebyly tam cooldowny. Mervin dokonce hraje týrku na toho Cho'Gatha a tady už vidíte ten nepříjemný pouk.
který bude přicházet. Čekáte fakt nepříjemný. On fakt ho hodně vyhrává. A ty s tím nemůžeš vlastně jako Sion vůbec nic udělat. Hmm. Takže jako jo, pak budeš přežívat, pak tam ten kill pressure asi nebude, ale takhle v early game Cho'Gath má hodně málo čempionů, co ho, aspoň těch mílí, co ho můžou nějak trestat. A ty máš hlavně moc, vlastně Cho'Gath v tomhle, já si pamatuju, když se kdysi hrávala ta top lane tank meta. Tady pozor, ještě k tomu se pak vrátím, protože Oscur se tady spíš obětuje, nemá svůj flash, dostane ale stun naspát, tak MS Dragon. Čekal se dlouho, teď Chompry ho netrefí, Oscur z toho utekl, ajajaj, to se úplně stát nemělo, vypadal jako free kill, ale Oscur to protancoval a bez vaše se z tohle dostal, abych se dostal zpátky k této plane, protože jednu dobu to byla prostě meta furt. Cho'Gath, Sion, Shen, Ornn, to asi pamatuju moc dobře, to jsem hrál ještě často kompetitiv, tak zrovna Cho'Gath má hrozně nástrojů proti Sionovi, protože on mu může zrušit cast Q-čka silencem, může mu zrušit cast Q-čka knockupem, Sion je mobilní, tím pádem nemá jak se vyhnout těm spellům. A další věc, Cho'Gath má permanentní sustain a dost velký sustain z těch minionů. To je neskutečný, kolik on se healuje životu, hodně životu, trochu many z každého miniona a Sion mu úplně nedá all-in. Takže Cho'Gath může hrát tu sustain válku a vždycky vyhraje proti Sionovi. Takže jde vidět, že Gabot je úplně jednoduchý v tom matchupu a Mirven dokonce šel i proxy pro tu vlnu. Díky tomu rychle zapušoval a dojde si pro Heralda a nejspíš i pro stakáček, jedno spápnutí samozřejmě z těch Neutral Monster, je to tak, Mirven dostává jeden feast, Cho'Gath se nám trošku zvětšil a jo, aspoň jako, co se týče vždycky toho spápnutí, tak aspoň to je vždycky jako vtipný u Cho'Gatha sledovat. Kolik pak damage bude mít na tom feastu a jak veliký bude, že? Jako aspoň přesto něco, aspoň jsem našel nějakou krásu mezi těmito plain tanky tuhleru. Když už to jsou tanci, tak když tam není ani ten Everfrost. Kospek je teďka ale odchycený, tohle by měl být kill, z toho se Kospek nedostane. Oscure si tady pojistí první kill pro sebe, Albatriber zatím hodně úspěšný jungler. Byl schopný sebrat Heralda a všechny killy v jeho týmu. Mirven teď flashuje, nemá feast, tohle by Viego měl být schopen umlátit. Možná s tím feastem by mohl pomýšlet, že by tady protočil jeden kill. Nakonec to ale dobere Gabo na Pamis, nejspíš. A tam byl ten tik a na miniony, trochu škoda, tady kdyby ten kill dostal MX Dragon, tak by jako by bylo rozhodně šťastnější, takhle nevadí, je to kill pro Siona, ale je to takový ten kill mezi tankama, který je úplně irrelevantní. No jako tohle je výsledku docela jedno, a samozřejmě celou dobu, co Bizoni viděli anime junglera na topu, tak Bizoni zounili Henze od té farmy na botlinky, sbírali si i ten první plate, ten druhý plate je na dosah, tady bych řekl, že Enz by měl ten plate nechat spálit, neklínout rychle tu vonu, protože o ten plate pak může Guby přijít. To nevím, jestli se stane, to asi neuvidíme. Ale ten Ludens. Asi uvidíme a jo, Ludens ready. Je to spálený plate. Jo, a plate se spálil, to je trošku škoda. To kolikrát je i lepší tu věž nenahitovat moc, když víš, že budeš pušovat další vlnu a pak půjdeš back, protože pak takhle přijdeš o ten plate, ale furt máš ten Ludens. Furt máš ten velký nákup a samozřejmě Guby, jak jsem říkal, má ten prostě ten build na to maximalizování goldů, abys měl co nejdřív ty power spiky a ten první power spike tam už pro Zerata na botence je. Ale random, ale teď může hledat klidně Oli na midlane a Sonic se měl manu. On měl flash. Ale a random by ho stejně chytil, nepomohlo. Ale to jo, ale mohl flashnout k MX Dragonovi. Jako kurci myslím, že to by byla lepší varianta, než dostat solo kill vlastně jenom za popnutí ghostu. Random se teď tedy dokáže dostat do bezpečí. A solo kill, krásná práce. A aspoň jak využít třeba tuhle hru, pokud seš Bizon, pokud máš samozřejmě tu výhodu, tak je se ukázat a individuálně trochu překonat svýho soupeře. Ono ve finále asi z toho scouting hlediska, tak tahle hra nebude tak klíčová, jako třeba ta proti LDLC a proti Unicornům, ale pořád, když tady budeš solo killovat své soupeře, pak ti to dá nějaký ty plusový body. Kanon, no jasný, mně je to jasný. Zonix tam viděl prostě kanona a jakmile kanon má málo životu, tak jdeš dopředu. Tak tě nezajímá nic kolem, získáš kanon a ten Zonix teda měl, což cením, jako ten kanon sebral. Ale umřít a to není bod, to všichni víme. Takže Zonix trošku greedy. Pro kanon miniona Kospek tady tancuje ty spely, má pořád svoje W, on jde dokonce dopředu. No, ale to dostává vyflashováno, najednou Bizoni jsou v trochu lepší pozici a Guby. Co tahle artilerie, trefená Guby. Nachází kill a tohle je nepříjemný, ty se dostaneš pryč, ale od Zerata nejseš nikdy, za stolik daleko.
to taková, ten range je fakt obrovský. Jako Zerat může víceméně roamovat takhle i skoro z midlane. Stačí, když půjde ani ne k tomu drakovi a už může ultit. Takže i třeba Zerat, nevím, jestli by mohl být odpovědí do těch hodně roamujících čempionů, ale rozhodně by něco dělat mohl. Takže já doufám, že Zerata ještě uvidíme, že to není jenom specialitka Bizonu, ale pěkná práce od Gubiho. Gabo, teď jak tam nejsou cooldowny, pro Mervna jak se taky dokáže vytáhnout, tady další fight, Albert Triber tam kupuje strašně moc času, Gubi teď nemá random. Ale cooldowny, je tady random, Albert Triber padá, to je possession, ten je dost nepříjemný, protože Xin Zhao zrovna je jeden z nejsilnějších possessionů, který můžeš na Viega získat, protočíš tam rychle cooldowny, skočíš do Heartbreakeru, najednou v tom knockupu, ty dáš Heartbreaker, načte se ti stun a pokračuješ dál, takže Xin Zhao possession, asi jeden z nejsilnějších. Pro samotného Viega, ale random se z toho zvládá dostat. Jo, random správně zhodnotil, že tou situaci nemusel ani používat ultimátku, nebo žádný další cooldown, on ani neměl, rejde svoje samotné spele. Že tady to Bizoni trošku přecítil, oni jako sebrali nemi věž, a pak už jsem myslel, že Bizoni prostě jenom pušnou vlnu a půjdou do báze, místo toho Bizoni tam ještě nabíhali nějak do nemi jungle, ale nebylo to zkrátka úplně připravený. Fighty na top lane šly líp pro Gaba, protože už nemám pocit Sunfireu. V tom tradu předtím, zatímco Mervin ještě ji neměl. Teďka si Mervin už nakoupil, má Sunfireu. Mervin hodně agresivně, ta Sunfire jako štípe. To není žádná sranda. Když prostě neustále auto atakuješ a prokuješ ten burn, Mervin ale to je nepůjde pro kill. Mervin prostě spápne miniona a ještě si dojde pro demolish, to je ten safe play. Tady ještě Mervin by asi riskoval, protože kdyby šel pro ten demolish proc, tak by ho Gabo mohl zastunovat a třeba nějak prostě po tou věží zkusit zabít. Nebo něco podobného. A teďka už jsme se prohodili lenky, Trnamere na bot. A jak ty říkáš, ten Zerat by mohl být zajímavý odpovědí do roamujících mágů, tak mně se líbí ta odpověď toho Trnamera do hry. Protože to vypadalo, že prostě Ahry není úplně ten champ, který má jako damage na to, aby vyhnal Trnamera se sustainem. A jako random měl úplně free linku. Měl perma pra, jo? Získal jeden solo, okay, když to bylo na základě chyby. Teďka nějaká akce na to plane, Mervinovi nabil svůj flash a má tady se od junglera. Prospekt tady bude trošku dřív, nicméně Gubi už se může připojovat se svojí ultimátkou. Znovu, podívej se, jak je daleko a už teď může ultit až skoro k té věži. Mm-hmm. Tohle musela atleta respektovat a i když tady z tohohle Gubi nenašel, třeba kill, to tak ranky to nevadí, jo? To je jenom rank jedna, že na ranku a dva. A s tím Trinamerem samozřejmě souhlasím. Otázka je, co když třeba Ahry dostaví Everfrost, ale to řeší možná to, že tě jako Trindamer nemůže zabít, což by neměl stejně, když máš Spirit Rush, ale musí řešit ten push, takže asi jo. Jo, jako mě se to líbí, co tady našli, bez něj, protože Ahry je, že jo, populární pick, plnou týmu i blind pickuje, takže nás vždycky zajímá, co by se do toho dalo hrát, protože vždycky, jasný, jsou nějaký picky, které jsou silný v metě a ty je furt hraješ, ale pokud ten pick není jako nějak turbo, broken, úplně jako přebuffovaný, tak vždycky nějaká odpověď je nějaký playstyle, nějaký specifický matchup, jak když ten šampion třeba není vydaný moc v metě, což není úplně Trnamerův případ, on ještě nedávno byl hodně populárním pickem, pak zase Trnamer nám trošku vymizel, ale pořád třeba do té hry mě to dává velký smysl na té midlane. Random má lead, má víc než 10 CS za minutu, staví i Kraken Slayer, takže maximální DPS build. A jasně, tenhle Everfrost to je nepříjemný, to byl Everfrost pod věží. Random tady. To je ono. Dím se, že Zonix neskusil forstnout randomovou ultimátku, ale asi to Zonixu to nestáhlo. Nebezpečná raketa, která tady letěla od Enze. Ale random nemá úplně nejvíc sustainu, má jenom to kvéčko, ale ještě ne nějaký lifesteal. V buildu, pozor, by si měla to skur, ten fisčeku je MX Dragona, ten opět bude chaseovat. Tohle bylo hodně ambiciozní od Oscura, aby tady šel čistit vizi, hlavně když se random nemohl připojit. A to bylo hrozný. To nebyl tam midář, tvůj marksman Zerat je na midu u té redničky, jungler vybíjal z báze. No nebylo ono, timing na vizi. Ale tady ještě Meron flashuje do té ultimátky a tady možná uvidíme první pokus o ten solo kill na top lane. Bad noodle fight. Silence, další knockup. Hele, on ty cooldowny nemá moc dlouhý. Ne, Cho'Gath jede. To je šílený. Gabo tady tancuje, knockup netrefený, ale on za chvíli přijde další a je to tam! Solo kill v Cho'Gath Sion matchupu! Dočkali jsme se. Gentleman Cho'Gath. S tou fedorou a s tím polárkem, nebo co to tam má v ruce, tak zabíj Gaba. Ne, ono to kvéčko má krtěčký cooldown a máš max damage na Ečku. Random flashuje. To je rozbíhá. Jo, má tam svůj ultimátku, dosáhá trochu CC locku, random ale pokračuje dál, přichází Heartbreaker, ten CC lock je velký, najednou random padá, MX Dragon získává possession a Bizoni tohle trochu přehnali, Albert Triber, ale
poměrně silný a s tím Zinem on vysype tři hráče. Už se připravuje Guby a Guby je prostě snajper. Všechny trefený, Zonex ještě musí utíkat. A nakonec, i když třeba to nevypadalo, jednu chvíli pro Bizony zas tak dobře, jeden za jednoho, tak pořád z toho vyšli líp a musím říct, že ten Zin, jak pobral pár kilů, tak je strašně silný. No, a Betrayber je to moje najničko. A hele, Marksman, co to je podcast s Čogátkem? Vlastně, ten zhraje Gale Force, takže on dešne do bezpečí, ale vypadalo to teda hodně hrozivě, protože Mirven je docela napapkanej za toho Čogáta, pobral i jeden feed z Geralda, jeden z Champa, takže jako tam těch feed taků přijde poměrně dost. Máš ten Kindle Jam, tam a jako ty kulony budou fakt malý. Je to tak, ono Čogátovo kvěčko bylo vlastně nějaký taky peč zpátky hrozně buffnutý, kde ono má snad na ranku jedna něco jako 6 vteřin cooldown, to spamuješ fakt furt, stojí tě hodně mane, hlavně Ferly, ale ty cooldowny jsou nepříjemný, tady random šel trochu sám, Everfrost do čármu, koupilo hodně času, ale nakonec to teda Zinza s Leonou vymlátili. A teď to vypadalo za mě hrozivě, jako position a máš, jako Ahri neměla cooldowny, to stejný Rakan, už dělal ten velký div, ale i tak, jo, to Triber tady za mě asi i překvapil atletu. Jo. Tím, co vydržel, tím, kolik jim tam narval, MX Dragon ještě flashuje, ale tady na Gubio prostě nemá nárok. Edron ještě z papka, Enze, trefí no cup na Ahri, ta ale má svůj Spirit Rush. Takže tady by měl být Zonex v pohodě ještě, jo, jako Oscure se nějakou chvíli nehybal. Bylo takový to, když máš detimer třeba 3 vteřiny, ale 3 vteřiny jsi ve stunu. Tak takhle jsem možná cítil Oscure, ale randoma. Ten už tam přijal flanku. Random zapne za chvíli svoji ultimátku, běží na Zonexe, dostává ještě CC lob. Random, který je za ulti, ale Guby. Jo, to je ten problém. Ne tolik ten Tryndamere, ale ten Zera. Tady úplně demoluje atletu. No, Kabo ještě chtěl domlátit třeba randoma v té zombie Sion formě, ale tam hnedka přišel stun do knockupu, takže ani Gabo si nesebere jeden kill navíc. Push následný na midlane věž s proknutým demolishem, to by mohlo i stačit, samozřejmě MX Dragon a Kospek jsou poblíž a chtou potrestat dvojice Bizonu. Na flashování na Gubio, ale Guby to sidestepnul, to nebylo úplně za mě kam, Guby to ještě zkouší otáčet, teď už ví, že jo, top laner tady zemře, ale MX Dragon tady získá svůj třetí kill, nicméně Guby to tam ještě zvládl potočit. Jo, on mám pocit, že zrušil tu Grand Antenu s stunem. Je to možný. Myslím si, že tam byla ta animace, ale Kospek nedoletěl. Protože tam nebylo kam jít do sidestepu, takže animace tam byla a taky asi se nakloním k tomu, že to byl trefený stun. No, stun nebo noka pod Mirvna, no, protože ta animace tam byla, ale Kospek prostě se pak nepohl. Takže to byl zrušený Grand Antenu, dobrý timing na to CC od Bizonu. Pořád přišlo jednoho hráče, ale tak co? Zvládli pušnout tu midovou věž? Zvládli. Tak to je warf. To je warf, jako kill na Čogátovi za midovou tier 2. Já bych to bral. Já bych to úplně v klídečku bral, mám pocit, že na Mirvnovi nebyla ani nějaká bounty. To uvidíme začátek toho fightu, kde teda MX Dragon byl hodně hladový a ten start byl hezký. Ale škoda, že tady ta e-sport byla jenom jako ve dvou, byly hodně rozdělení, chyběl tam ten Rakan. Kdyby na tenhle odchyt na Zerata, tam ještě naletěl Rakan a byl tam třeba i Sion v pozici, to by bylo super. Ale začátek hezký, ale prostě ta e-sport nebyla připravená a tady tuze podcenili ten flank, který tam plánoval random, tady by Zonu šlo jenom o to pušnout vlnu a pak tam může už najít to random a všechno to sesekat. Hlavně ten prvotní engage na Gubio a ten když přežije, tak je mu jedno, že přežije s jedním životem. Guby, no, za prvý neměl jeden život, za druhý měl polovinu, za třetí potom zmáčknul účko, ještě tam protočil pár kvéček a prostě byl úplně v pohodě. Guby je monstrum. Shadowflame, Ludens, Peneboty, 7 staků na Dark Sealu a teďka tam pošle Cloberts a je jako konec, jako nehraješ proti tomu Zeratovi v Edoru, tam dostaneš tak brutálně poukováno, co ten Cho'Gath, jako to bude chvilku trvat, ale jsou tady na něj 3 hráči, Mirven má za pár vteřin flash. Gabo už se rozbíhá, co Mirven se svým flashem, nakonec dobrý knockup, úplně hromadu času, uvidíme, jestli třeba Bizoni poběží midem či botem. Mirven ještě flashuje tady, jestli dál zvládne podržet 4 hráče neskutečně dlouho. To se mu daří, ale Bizoni vypadají, že spíš půjdou pro teamfight, než aby to třeba protlačili midem a to teď už nezvládnou. Nějaký kreativní baronášor, potom co atleta půjde do báze, a nebo hledat odkyt, nebo taky najít reset. OK, zafungovalo to a to tady e-sport sice. Jako, Mirven na sebe stáhl všechnu pozornost na týmu a koupil hodně času, ale Bizoni neměli úplně co za to tradenout, možná tam random zapušoval nějakou midlane vlnu, takže tam přišli třeba Italové o pár minionů, ale nakonec v pohodě. Random jde pro Navory Quick Blades, jako druhý item, OK, takže samozřejmě redukce, kdykoliv random na crit,
tak se mu zredukuje cooldown na jeho non-ultimate abilitách, takže na Q, V, hlavně na E o 20%, jestli se nepletu. Takže bude se prostě častěji kutálet s tím Ečkem, abych to řekl jednoduše. A jo, je to zajímavé optimizace, my úplně často nevídáme ty navody takhle brzo v tom buildu, třeba častěji, a je to jako málo, který je to většinou jump třetí staví na tenhle trendu. Já bych řekl, že i později jako to radši staví. Jakože tohle je poprvé, co za posledních no, 20 trináme her. Že jo? Takže no, to máš ten jeden item třeba. No je to fajn, jako mně se to líbí, jako na Warwick Quickblade je poměrně drahý item, ale dává jako hrozně moc statu a hlavně ta mobilita. Takže to, ty jdeš jakoby ten Kraken Slayer, abys měl víc damage, a sice nemáš ten dash Gale Force, ale zase tu mobilitu, kterou ztratíš na tom, že nemáš Gale Force, tak to dožene s těma navodec. Takže mně se to líbí, jak to random itemizuje tuhle hru, já jsem toho fanoušek. Ale tady Guby vysypal Lemex Dragona, nemá ještě svou ultimátku, jeden Arcano Pulse, ten dále vedle, tady Sion ultimátka Gabo, se dal na útěk, bizoní si tady trošku hrajou s atletou, ale Guby je tady trošku sám teď. Ale jo, nakonec Guby uteče do bezpečí, může ale bejtět na zonek, se ten použil svůj Spirit Rush, takže Ahry teď trochu méně mobilní, ale hra se nám na chvíli uklidní, za minutu je tam další drak. A pokud by the way Bizoni budou stakovat Hextech draky, a nemluvím ani o té soule, tak najednou na vody Quickblaze na to Ečko máš ještě větší value, protože ty jako ten cooldown a abilities bude strašně malej, co ty máš. Guby může perma spamovat své spely. A Cho'Gath, o kterém se bavíme, jakože ten kůlou na kvěčko je stupidní, tak bude ještě stupidnější. No vlastně. A vlastně i ten attack speed pro toho Tryndamera konkrétně. Navíc z těch jednotlivých Hextech Drakeů. A třeba i pak ta Hextech Soula, že jo? Proto Zerata. Pro toho Tryndamera. To by byla velká jízda. Ne, jako by oni tady můžou stakovat ty Hextech dráčky a byla by to velká paráda. Pro ně zatím tady hrá docela jako v režii španělského celku s českým midlanerem, ještě nějaký ty snipe, ne, tohle ono. Prostě Ents jako zrad popne ultimátku, Ents musí utíkat. Ents prostě musí brát roha a když něco malo vytancoval, má i Gale Force, tak to nestačí. Stejně pošleš tu Jinx do báze. Siona protlačit to bude trošku obtížnější, na to možná random potřebuje ještě jeden item, aby to mohl udělat snadně. Je tam ale palice. Ale bude tam Drake a okay, je tam Fage, takže je tam ten Hallbreaker angle pro Gaba. To je dobře. Ono asi to dává i smysl v nějakém vesmíru, protože ty musíš lénit proti Tryndamerovi. A on ten item do té jedna V1 ti dá fakt docela dost. Já bych stavil Frozen Heart, kdybys jako vyloženě chtěl buildit proti Tryndíkovi. To si myslím, že Frozen Heart ti jako získá, jako nedá ti tolik damage, ale jako ale Frozen Heart je silnější možná i proti jako Mervnovi. To by ten Frozen Heart tolik nedal. Já nevím, jo, ale jako to už je to hodně jako specifický. A, asi jo. Nevím, jestli úplně, jako bys měl řešit toho tanka, že jo, ale já bych to asi radši tuhle hru viděl na Frozena, protože podle mě jako Gabo prostě jako atleta eSports prohrává v tenhle moment. Takže ta možnost, že jako ten Sion to nějak uspět pušuje proti tomu silnému Cho'Gathovi a proti Tryndamerovi, já ti nevím. Já si myslím, asi že se ne na ty věže nedostane a že ty jedna vejničky mu ten Hallbreaker stejně nepomůže vyhrát. Já bych byl radši pro ten Frozen Heart, myslím si, že by to byla taková prostě zlatá střední cesta a to Hallbreakeru tuhle hru asi úplně panouškem jako nejsem, protože většinou často, i když seš pozadu, tak stejně musíš eventuálně groupnout a tam ten Hallbreak není takový fakt. A Gabo má Frozena, dobře. Tak to cení, oni slyš? Okay. Tam ten Frozena poslal. On je teda zajímavý, že tam má ten Frozen Heart. Takže nejprve Fage, pak Frozen Heart a až pak to dokončí. Engage na midlane. Tady odchycený Oskure, ten padá, Ents je najednou excited, padá tam i position. Ten první kill, který když sebere atleta v teamfightech, tak může být rozivý, tady to ještě otáčí, Albertriber ale skáče in a zóní úplně všechny hráče, Guby v backline snipuje, ale je to tancovačka, atleta získává 3 killy, je tady random, flashe jako spekta, ale co teď? Co teď tady Adam vymyslí, nejsou tam cooldowny nebo naopak jsou na to, aby dokázali Tryndamera locknout, zatím to vypadá, že jo, MX Dragon se ještě nalepí na Gubyho, shutdown jde pro Jinx a random je nakonec poslední přeživší ve svém týmu, ale zbytku Bizonů zhasla pochodeň. Ale Italové to pozbírali na midu, vytáhli se trochu na té midové lince a s tím, že random byl na top lane, nebyl v začátku toho fightu, vlastně ve většině toho teamfightu, tak tohle byl 4v5 teamfight, který jako Bizoni díky tomu Zeratovi ještě málem uhráli a nakonec to nestačilo. Tady ti prostě chybělo to DPS od Tryndamera a italská jednička, a to je ta eSports, vítězí na midu, dotáhla
poměrně dost tu goldovou výhru ještě teďka s tím Baronem, tak to najednou činí jenom něco necelý 3000 goldů, což jsou jenom drobný. Takže najednou Atleta eSport, jako activated, silná Jinx, jako Ents, je nebezpečný v těch 5v5kách. A tady vidíme ten engage, kde prostě jako Bison se moc vytáhli, když měli Tryndamera na top lane. Tady měli Bisoni hrát pod svou věží, hrát safe, ale Atleta eSport to vyzbírala a hlavně, jakože ta Jinx, tam není moc šampu, co tu Jinx nějak ohrozí, jasný, jako ten pouk od Zerata je hodně nepříjemný. Jako ale Tryndamer, když jako tu Jinx takhle nezabiješ, tak ona tam furt pobíhá, mlátí do toho Cho'Gatha a Tryndamer přišel pozdě. Je otázka, jak by ten fight vypadal, kdyby tam random byl od začátku, to by možná se na tu Jinx dostal. Takže ještě uvidíme, jak se k tomu Bisoni postaví, ono ale reálně to byla chyba stačí, na medu. Ale třeba trefit dva auta taky od randoma a na tu Jinx sebou jeden a Gubi to dosype za tebe. Asi to podceňuju. To je ten problém, protože tam je furt ten Zerat, takže tobě stačí něco málo tý Jinx ubrat a Gubi to může dorazit ze strašně velký range. Máš tam i Serildu, takže najednou ta Jinx bude ještě víc náchylnější a fakt jeden auto a tak od randoma a okay, Gubi s cooldownem je konec. Teďka ale Kospekt znovu skáče jen Obscure, je teď těch čomprech, tohle zkouší Bisoni znovu otočit, výborný charm do randoma. Ten hned musí popovat svoji ultimátku, kolik času tam ještě kupuje ten Sion. Velký noka přichází od Rakana a Atleta se nám tady probrala. MX Dragonci dojde pro další position. Double kill pro Viega, Atleta bere zápas teď do svých rukou. Najednou, jako Bisoni byli celou hru v kontrole, ale teďka jsou to právě Italové, italský celek, který se najednou chytil v té hře. A teďka Bisoni úplně nestačí. Já bych řekl, že Bisoni prostě nevyužívají těch win condits, ať už třeba ten split push od toho Tryndamera, kde prostě nevidět, že Tryndamer jako to nemá úplně jednoduchý se na někoho dostat. To bylo jedno kvéčko. Jako, to je zábava. A to jsem chtěl říct, ten pouk od Guby. Jako Bisoni, čím delší bude ta výměna, tím líp pro ně. Protože Zera to prostě napoukuje a vyhraje ti ten fight předtím, než ten fight vůbec začne. Tady Atleta eSport zkusila Guby odchytit. Spálila mu flash, to bylo dobrý. Ale pak si myslím, že Bisoni se jakoby nechali tak trochu zlákat, že prostě tam Atleta byla v pěti, tak Bisoni si řekli, půjdeme fightit, ale přitom Tryndamera ty si ukajtil a random úplně nenašel tu optimální pozici a ta Ahri pořád jako má to svoje využití, když je Ahri behind a nemá damage, tak ona jako dá nějaký charm a prostě ukajtí to, takže tady si myslím, že by Bisoni měli možná trošku ještě přehodnotit tu svou momentální strategii do těch teamfightů, protože tam opravdu máš pouk od Zera, ta super, ale když Zera to moc nenapoukuje a Tryndamer bude ukajtěnej, tak ty nedáváš úplně damage. No jo, dokonce i je tam problém, třeba co já vnímám u junglerů, že oni nemají tolik itemů, nemají tolik poškození, ale v tuhle chvíli se MX Dragon strašně přefídil. On má dokončený botrk, který je na Viegovi fakt insane. Já ho teda mám radši třeba i ten botrk v kombinaci s Krakenem a úplně šíleným buildem, ale ty máš Sunderer, botrk a GAčku. To jsou tři itemy na junglerovi ve chvíli, co většina hráčů má tři itemy. A v tu chvíli ty nějak nestrácíš, naopak jsi strašně silný. Takže zabije teď MX Dragona, když tam máš Ahri, máš tam čempiony, který těží z Excited, tak ty ten první kill získáš, dřív než zabiješ Viega. A pokud ho zabiješ, bude v GAčku a pak tvůj tým teoreticky ten kill může stejně získat. Takže Viego teď má taky neskutečně velký value, fantastická hra, i když to třeba v té early game vůbec nevypadalo dobře. Obscure s Elder Tribrem odchytili Viega v jeho vlastní jungli, velmi kreativní roam a to vypadalo parádně. Ne, no, ale prostě Viego ve hře. A i ta hry, jako máš Horizon Focus, to už jsou tři itemy, to není žádná sranda a jak jsem před chvilkou říkal, že Zonek super nemá ten damage, jak s tím třetím itemem už to půjde znát. Co Bisoni, jaká je teďka ta strategie, random číhá v křáku. Už tam není plane. Ten Baron. A Baron je pryč. To je ta Hextech Soula bude docela nepříjemná. Ale jako ta eSport, už jenom jedno draka. To aby měl Hextech Soulu, jsou v pěti na top side, zkouší ten push. Důležitý je využít ten poke od Zerata. Guby, aby našel ty klíčový cíle. Jedno kvěčko na NZ, to je 40% a to je ono. Tohle udělej dvakrát a ta Jinx je ven z toho fightu. A nebo jedno a vyulti. Kolem tohle můžou Bisoni hrát, aby Bisoni to se cítí a jdou dopředu. Tady je ta ultimátka, kterou musí Ents prostě zatím vytancovávat. Gale Force musí používat i proti té Leoně. Najednou Ents ale se může otočit a Ents nepadl. Teď Atleta zvládla vytvořit prostor pro svýho Marksina. Zonix tam zoní dva hráče. Teď první, kdo padá, tak je random a Jinx může free hitovat. Guby je sice silný, ale není v tomhle fightu. Atleta získává tři killy. Za mě zase Bisoni se nechali zlákat úplně jako předtím. Podle mě to mohli hrát pomaly. Trefíš jedno kolečko od Zerata, super. Tak vyulti, čakneš tu Jinx na menu, pak můžeš do fightu. Ale
Bizoni se podle mě do toho hrnou až trošku moc a zároveň já sedu randoma v každém fightu, který je brutálně silný za toho Trinamera. Odvedl výbornou práci v Fable Game a dařilo se mu. A teďka, když random dojde do teamfightu, tak to není ani nějak jako, že by to random zahrál špatně, že má ten efekt. On je permanentně v nějakém stunu. On prostě dostane čáru od Rakana, dostane no cap, pak si random třeba chce začít mlátit do toho Rakana, ale Rakan odjede. A Rakan má třeba Randuin. Rakan je poměrně tanky. Pak je tam Viego, co to vydrží hodně. Je tam Sion, toho ten Trinamer nezmátí. Ten Trinamer prostě se nedostává do pozice, aby ty fighty tahal. A Bizoni opravdu buď víc spoukovat, anebo to nějak táhnout skrz ty sidelinky. Tohle prostě nefunguje. Já jsem se ještě díval na Enze, na ten build a říkám, dobrý, ten čtvrtý bude Hurricane, to pořád nějak neblokuje tu win kondici, ale už je tam i Vampiric Scepter. A to je bod, kdy prostě dobrý, ten Runans bude nějak fungovat, ale Vampiric Scepter do Bloodthristru, to pomůže Enzovi přežít, to je konečně nákup, který mu bude pomáhat do té win kondice. Takže to najednou i tohle se trošku zavírá. A tady Bizoni úplně utekl tomu Zeratovi. Jako chudák, jako Zerat tam byl zouněný někde a hry, že jo, u jeho tier dvojky. Takže tady je prostě Bizoni zase jako naběhli moc pro ten jedinkl dopředu a ponechali tu backline až trochu moc vzadu. Kol na Barona, který přichází od italského celku Atleta eSport. Bizoni jsou poblíž zase v pěti, vyjde ten fight tentokrát líp. No a tady je popnutý účko od Gubio, Ence na full. Ještě se tam sežral pár těch Honeyfruitů a Ence může free hitovat. Respekt ale na velmi málo životech Albatriber skáče i NMX Dragon taky. Na polovině, tohle už vypadá pro Bizony trochu líp. Taky jak ten fight bude pokračovat? MX Dragon hledá flank, Guby se snaží poukovat, Gabo nemá ultimátku, ale MX Dragon zatím nebyl spatřený tou kontrolkou. A v pouku se Atleta nemůže rovnat svým soupeřům, MX Dragon je teď spatřený. Random se odpůje od svého týmu, má účko, takže by MX Dragona měl zvládnout umlátit. Co ale ten Cho'Gath, dobře trefený charm a Atleta bere Excited, bere possession. To je ten první kill, který znovu má Atleta dřív. Poukot Guby ho ale stále bolí, to víme, Gabou se ale rozbíjá dopředu. Nachází Albatribera, ten dostává obrovský CC lock a MX Dragon je najednou godlike. Ve chvíli, co tam může být Hexek Soula, je tam i ten Baron, ale tady Atleta chce jít možná pro finish. Tři killy jsou najednou na straně italského celku, kteří pokračují do báze Bizonu. Tady Guby ještě pěkně, ale MX Dragon má stále zmíněný Guardian Angel. Random tady ještě kupuje čas, ale z tohohle crowd controlu se random prostě nedostane. Guby je na to úplně sám, ale podvěž se proti Sionovi, prostě neschováš. Jo, ty teamfighty Atleta eSport zvládá vždycky vyflashování, ale tam už MX Dragon najde ten poslední auto, tak je to Ace a i italský celek si získá jednu tu výhru, jeden ten zářez a neodchází s prázdnou jako Miner Region. První výhra Miner IRL v main stage EU Masters. Velká gratulace Atleta eSport, protože i když my jsme nedostali tu zábavnou, tu crazy hru, jako my jsme si přáli, tak pořád Etylové šli tryhardit, nešli pro žádnou srandu a vyšlo jim to. Takže to i když, bylo. Jasný, je škoda, že Rano nevyhrál, tak já jsem pořád rád, že i italský celák získal tu jednu výhru, protože určitě italští fanoušci musí mít radost, že takhle neodešli s prázdnou. A bohužel je to zvláštní, protože ale jako random asi stejně bude třetí, protože tam se podle mě bude počítat ten win game time, ta hra byla šíleně dlouhá. A pochybuju, já si tu první úplně nevybavuju, ale pochybuju, že byla delší. Je to asi bych se taky tepil, že tahle byla delší, takže nejspíš teda Bizoni by si měli pořád pojistit teda to třetí místo, žádný tiebreaker o třetí se rád nebude, nicméně tady v téhle hře nebudeme to jak moc rozebírat, zase protože tahle hra už nemá žádné implikace, tohle bylo jenom pro boj o úctu, co se týká těch výsledků týmu, ale jako Zerat byl na tom brutálně dobře, aby se ho nějak nevyužil. Já se divím, protože on fakt trefil jedno kvéčko pak v těch fightech a dával jako za 60% těm keríčkům. Takže to se divím, že ten Zerat neměl takový impact. Pardon. A to, že ten Trindamer random nehrál těch teamfightů. On byl perma v CC a nakonec teda, když ten Trinamer pick zafungoval v té lence, tak pak v těch teamfightech šlo vidět, že Atleta eSport opravdu kdykoliv random, on tam pak v těch pozdějších fightech je trochu čekal, kdy může jít in. Vlastně i v tom posledním fightu random šel in, až už ten fight skončil, protože on do té doby neviděl to okno, kdyby se tam prostě nakutal a sesekal to. Protože to CC bylo moc a ta eSport se vždycky šetřila ty spely na to Trinamera, takže random to měl hodně těžký v těch fightech udělat tuhle hru něco. A pak ve výsledku Atleta eSport slavili ten úspěch s tou tradičnější kompozicí, kde prostě máš Jinx, máš Ahri, hraješ kolem té frontline a prostě poukot Zerata, stejně jako ten Trinamer, který nemohl najít úplně ty playoff fightech, tak to nestačilo. Před tímhle 10-minutovým monologem Tom řekl, nebudeme to moc rozebírat mimochodem. To je všechno, co jsem chtěl říct. Ale
docela dost, ale za mě asi čím to zhrnu, tak je, že za španělský region letos obrovský neúspěch. A jasně, jsou tam fanatik, kteří jsou prostě outstanding, a já jim říkám něco jako LFL, je prostě něco jako LP, budget LPL, a fanatik jsou prostě T1 korejský, kde já třeba LCK nevnímám tak dominantně, ale T1 fakt jo, tak tady to mám třeba u těch fanatik, ale vlastně Barca se ti nedostala z play-inu. A Bizoni skončili 1-5 v main stage a prohráli proti Itálii. Takže za mě pro španělský region to bude fakt velká rána. A jsem zvědavý, jak třeba týmy v LVP vlastně k tomuhle přistoupí. Protože byly tam dražší rostry. Byly tam Koi, vlastně Ibajův tým, kteří teďka mají nějaký dost zajímavý rumors. Byl tam Jack Spectra, byly tam Vodafone Giants s Attilou a tím vlastně jejich... někdo řekne voštap, někdo řekne, ale furt jako relativně rostrem se zvučnýma jménama. Tihle na EU Masters nejeli. Byly to naopak Barca a Bizoni. Takže to očekávání bylo takový, jsou to neskušený týmy, ale můžou dát deep run. Ale pořád jsem dost zvědavej, co se vlastně s LVP bude dál dít. Vlastně skrz to všechno, co jsme tady mohli vidět. A skrz to, že Fnatic jsou stále ve hře. My si dáme ale pauzu a čeká nás zápas o první místo. Pokud unikorni vyhrajou, tak nás čeká tiebreaker o první místo a budou mít oba týmy 5-1, pokud to ale LDLC zvládnou, tak z 6-0 postupují z prvního seedu. Nikam neodcházejte a LDLC a unikorni za pár minut tady.